Dravičko, dámy a pánové, máme se dostat na střechu, kde by mělo být místo vyzvednutí. Přesto to nebude jednoduché. Nicméně mám pocit, že tady jsem tak trochu už skončil. Ach. Dobrý, našli jsme tady samozřejmě, no ne, že bychom ho našli, ale jisté známky tlouštíka mapese, který tady někde za, samozřejmě zase žere ty svoje bramburky, ale to je v pořádku. Je to je vždycky takový jeho znak. Samozřejmě místo vyzvednutí jen a pouze pro jednu jedinou osobu, a to jako naše, nás už je kvůli tomu, že veškeré kolegové, <laughs> všichni kolegové, tak zmiňujeme víceméně, ty, tak právě úplně všichni chcípli, byli jsme jen a pouze my a to je velice zvláštní vzhledem k tomu, že Alma, Paxton, oni si všichni podají. A vy parchanti, jaká vás opětovně rád vidím. Tak, dobrý, to by mělo být mrtvolky. Tak, se je mi to jedno, dobrý, pojď vole. Tak, měli mrtvoly, zastraní parchanti. Tady ty slomovy nepotřebuju. Teda víceméně můžu, ale jo, potřebuju je, protože jinak tady zařvu. Dobrá, checkpointy ty se rozhodně budou hodit. Tak, kde pak máme další hovada? Tady samozřejmě, já zamčeno. On se nikde bude schovávat, ne? Tady za těma těma kitkama, takhle. Já bych to absolutně tušil, tady nikde bude se schovávat. Má si! Aha, já mám ale něco speciální, jo? Já mám brokovnici. Absolutně se nebojím je využívat trošku drsněji, jak? Pojďte volové, Tak tohle bylo trošku něco jiný, jo? Tak a ještě jeden, a kde seš? Životy? a e, kam si myslíš, že jdeš? Joho, tak to takhle vy, pánové, tady máš, vole. Tak. Dobrý. Kurva, drát, oni celkem pobírají. No tak, dobrý, mrtvolný. Jsou Parchanti, oni fakt střílí, co dělají. Joha, on tapek je tady přímo za mnou. Jsem si říkal, že odkud on ten Parchant střílí. Tak, chtěl bych to nějakým způsobem pořádnou zbraň. Škoda, že tady tu zbraň už mám vystřílenou. Co dělá vole? Kreten? Jo, takhle, oni to přeskočili. To je divný, jak se dostali přímo za mě, což je sakra divný, ale tak oka. Ty tady schováváš se jako proč? Číháš na mě, číháš, ale nedokážeš mě zastřelit, to je divný. jsou. Yes, takhle, oni tady nemají absolutně žádný zásobičky, jenom takováhle pěkná obíhačka, čeká, dá se dostat dovnitř? vnitř. Do prostředka se dostat d? jasně, já neříkejte, že oni tady seděli u komplu, Joha, to je, jo, no jasně, že jo, já to věděl, oni tady fakt sedí u komplu a čekají na to, než přijdeme, než mi přijdeme, Tvo tady, je, to je horda masa, fakt netuším, jakým způsobem tady fakt jsme narcpaný jako sardinky na jednom místě hovada, oni prostě koukají, oni si prostě sednou na to svoji židličku a koukají do stěny, protože Paxton Fetalin to prostě řekne, anebo koukají na kamery. Uh, no fakt, že jo, tak jo, aspoň, že tady mají nějaký brokovnice, ty, jelikož jsem to teď se dost vystřídil. Tak, ale počkej, já to chci armor a otevřem si tu tu bránu. Jo, to by mělo být otevřený a co přišlo? Nikdo nepřišel, jsem rád celkem, že nikdo nepřišel, jakož bych je se zase post střílet. Almo, do prdele, ty vole, ty tvoje nahou už nechci vidět. Jseš... já, já vím, prostě, je to prostě ženská, chápu, v pohodě, ale ona anorekticky je fakt jako úplně pětkrát nepotřebuji vidět. Okej, <laughs> ok, raději se na to nebudu ani soustředit, protože to, to je fakt nechutný. Hrajeme totiž za syna, ale to je matka. A e, divný incest fakt nechcem. Zdráme. Tak, počkej, jdeme, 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 tady za námi nemusel být nikdo. Okej, okay, plno krve, Alma se zase činila. OK, až na to, že tohoto nejspíš nebyla i americká armáda, to byly naši. To byli naši kolegové! Já jsem říkal, že tady možná ještě někteří zbyli, až na to, že uh, momentálně asi nezbyli, tak jo, no, udržbář. Isaacu, seš tady. Uh, bohužel, údržbář tady není teda uklízeč nebo takhle, prostě jednoduše, ši... OK. Fakt, že naši kolegové, to prdele, nezabíjejte naše kolegy, to není fér vůbec. Vůči ním, už jen kvůli tomu, že oni nemají super schopnosti, my jsme sice bohem mezi lidmi, ale ve skutečnosti by to, to není úplně férový. Kurva drát, ono to fakt musí být Alma, jelikož tohle to fakt není normální. A tak jo. Hm? Huh? To je strašně divný, jako kdyby tam hodila kus nějakých mrtvol nebo takhle. Tohle ty vole, ale tohle jak říkám, to byli naši kolegové, tohle snad není fair. Ale to je divný, ono vlastně prostě Alma je kompletně zbaví koz všeho a zbírá z nich kosti. Tohoto musel být Paxton. H? Jo, ty vole, já už jsem si říkal, tohle lezou dolů, OK. A proč lezou dolů? Kdyby máme směřovat nahoru? OK, OK, OK. Tak jo, tohle musíme skočit správně. OK, už jsem si chvilku myslel. Jasně, že jo. oni přepokládali, že my můžeme spadnout dolů, takže nám tady nech dali speciální žebřík, ale my houby. Já jsem to skočil správně, čekaj, doufujeme, že se musím dostat správně. A lezem. Lezem nahoru, jelikož extrakční místo, neboli extraction point, je přímo nahoře. Aha. My budeme muset lézt tak nebo tak do, e, ...dolu. dolů, bezvadný. A spoučuji, že se tady mám ten upgrade. A minigun k tomu, takže díky tomu, že jak jsem si říkal, že tu nemá speciální zbraně. Uhu, teď už tu mám jednu se speciální zbraní. Tak jo, vypadá na to, že musíme jít dolů, což nedává smysl, jakož jak jsem řekl, extraction point je dole. Kurva drát, já jsem fakt spadnu, no to nevadí. Lékárničky ty vole, mám už jen tři lékárničky, to není nic dobrý, jo, ale bude to stát dobrý v průběhu, jelikož je checkpoint, no ah, bezvadný. He? Spoustu krve, tohoto by připomíná nemocnici. A tam se dostat nemůžeme, celkem bohužel. Kolega má zbraň, kterou bych možná využil, ale je to klasická automatická puška, takže na to skap, no, na to kompletně kaštu, to tomu, že mám. He, rotáční kulomet. OK. Co to dělá ta ženská kurva drát? Sestři, jste v pohodě? To nevypadá úplně pětkrát v pohodě, pěkný omalovánky, fakt že jo, až na to, že tady je kompletní celá tma a já se nemohu rozsvítit, nemohl jsem rozsvítit. hnusný ah, věci, fakt že jo. Co tam dělá? On si nás jim pozoroval, jako že jestli tady kontrolujeme nějaký ty servery nebo co já vím. Ale karnička, to se rozhodně hodí. Armor tu nenajdeme, celkem bohužel pro nás, ale ty krása, oni jsou fakt strašně rychlí, ty, ty Hovada, kam si myslíš, že jdeš? Kam si myslíš? víš že se okay, právě pro mě nejde, nejde, zabít. Ale dostal to, dostal to, celkem slušně. Vidíme elektrické záležitosti, ale žádná krev z není přísklá, takže bohužel pro nás. Co blbne? Kam zráš vole? Parchant jeden, tudy má se strach nenadostat, já to musím kontrolovat každý dveře. Protože se může nalézat nějaká lékařička nebo nějaký biologický od... odpad. Okej, okay, dobrý. Tady pro nás nic není. Kde se neviditelný parchanté? Vypadá na to, že si fakt před náma zdrhá, on si fakt myslí, že jsme bohové, nemísto lidí. A ah, dveře, almeny dveře. Jak jsem říkal, tohle ty obrazce, co ona dělá, když se právě podobně, je... Jo, takhle, no jasně, že jo. Alma si ho řádně vychutnala, jakože fakt extrémně dobře vychutnala. Užij si jo, tohle tom parchant něco celkem sral, jen tady z toho všeho. Tam se nemůžeme dostat. He? Co to je, kurva? Co to je? Co to je zmrdi, že jo? No jasně, že jo. Fuj, ty tak je to creepy, to je hnusný. Neříkej, že najdeme, že budeme potkávat dokonce i během těch šachet. OK. Vypadá to, že, teď, že to je zatím v pořádku, pro jistotu zatím všechno v klidu. OK, Alma se zatím nenachází nikde. No, vidíme, vid viděli jsme, jak si ho prostě vzala Alma, ale je v klidu. Tady je spoustu mrtvol. Co pro... Ona ho spala tady s tou drátěnkou. Lol. A zbyla z něj jenom ruka a noha. <laughs> uh, no, jasně, že jo, to ona velice dobře umí. Koukneme se dále. Nebo se můžeme kouknout sem, ne, počkej, to je ta stahovadina. Tady je mrtvolka, no jasně, že jo, tam se dostat více, co pravděpodobně budeme moct. Ale nebo se můžeme podívat, kurva drát, ono to furt zasína. Ale to je kvůli tomu, že já to furt nechávám fakt celkem dost používat. To má se dostat možná můžeme, ale já to zkusím probnout k tomu voják, tady tomu našemu, no, k našemu kolegovi. Takže, lezem. Okej, okay, to jsme se dostali semhle, tady je, naš, tady je našeho kolegy a... OK. To je zvláštní, ale dostat se musíme semhle, takže bohužel pro nás. Musíme se vrátit do ale to je jedno. Já se vrátím. Jo, Já. Já se vracet nemusím, lol, ono to vlastně, ta, ta část by se na správné straně, dobrý, jo, dobrý. To se tady daře vlastně, jsem si vzpomněl, dobrý, pojď. OK, tady je to zvláštní, tady nic není ve skutečnosti pro nás, tady je samý blikající, <laughs> blikající světla. A jako kdyby tady nikdo nemohl dostat, e a, to, jak se tomu říká, epileptický záchvat. Tak schválně, co se stane, až to ty dveře? No okej, okay, tohle je divný, velice divný. Co bylo? Okej, okay, dobrá, tak jo, raději zdráme odsud, přes dveře se nedostaneme, bohužel pro nás. Sami skurvený duchové, vidím moc dobře, mě to jasný, oni tady byli... Všude okolo, no jasně, že jo, kurva, já to věděl, já to věděl, tady ty parklandi budou. A ještě jeden? Kam si myslíš, že zdráš, ty hovaro? Kam si myslíš, že dráš? Já! Aspoň, že... Já ty parchante, ty stane, že když je trefit do hlavy, do hlavy, tak to je zabije na jednu ránu. Ale ono musíte tady trefit, to je ono Parchant, jen já! Kam si... Ono jich tady je sakra hodně. Kam si myslíš, že zdráš? A jdeš tady. Dobrý, ten dostane. Dostane headshot. Pojď vole. Kolik vás tady bude těch neviditelných parchantů? Jste horší než ty neviditelní asasíni. Zabijácký parchanti. Když máme Almu, chtělo by to i nějakým způsobem pozdravit tady, někde tady určitě bude, ale jakož předtím tady taky někde byla. OK, tohle to nejspíš bude projít, to ještě zkontroluju, nejsi vysoce pravděpodobně, tady nikdo nebude. Dobrá, nejspíš už jsou kompleto všichni mrtví a tady je můžeme vidět někoho? Čekej, vezmu si lékarničku. OK, tady nikoho nevidíme, celkem bohužel, tudy má to můžeme pak vzít, takže tady je spoustu mrtvo, nikdo nám nevolá, nikdo nic. Takže jsme naprosto v pořádku, bereme roha. Nikdo nás tu nechce. <laughs> A to je jedno, naprosto v pořádku. Musíme procházet životy, to se bude rozhodně hodit. A nikdo, to je správně, to je správně, tudy ma to nemůžeme vzít, to je zamčený, celkem bohužel pro nás, ale tak to se dá dělat. OK, vidím upgrade. A ah, do prdyle, tohle tam modré světlo mělo být upgrade. To jsou džebejteři, fakt že jo, to, to, se, nedělá prostě. Ah, co to je? Jo jsem si chvilku myslel, že tam na druhé straně vidím Almu nebo něco na ten způsob. By byl celkem nemilý. Okej, okay, ok, ok. armor, ten rozhodně vezmu, armor se hodí v do každé situace. Je, proč to funguje? Jako, to nám tiskne nějaký ty, prostě papíry, ale že by tam to byla třeba vyobrazena Alma s Paxtonem, to by bylo strašně divný. Ale žádný papír to nedělá, i když to funguje, ono tam asi papír není, ono to asi zapomněli, zapomněli to celkem asi vyměnit a tak což, což bohužel pro nás. Kdo mi tady zavírá dvířka? Tohle není, tohle to není hezký, kurva Almo, co tam blbneš? Ah, mně je to jasný, to je Alma, ona totiž ty věcičky, kdo jiný by to asi uměl, umět telepaticky zabíjet věci ale lidi a všeho tohle, ale ale, no tak, kurva drát, tak jo, no i tak to musíme jít, fakt to vypadá divně, jako mimozemská krev, ale ok, budu přepokládat, že to budeme přežívat. Dlová chodba, velice divná, velice divná, ale pro nás absolutně nezajímavá, takže mizíme dále. Kde pak máme nějaký ty pár chanty, který můžu konečně někoho kuchnout, ale ta roviny části fakt mě nebaví. Teda, že se nedokážu vůbec sleknout, to je jako je pro mě absolutně skoro nulová šance. Já se se neleknu pořádně už ty krása, to už bude hodně dlouho. A bliká světlo, to znamená jump Eh, lepší než nic. Schválně, budou se furt posouvat, úplně jako v každý hře. Dobrý, zanávání do není. Štěstí. Okej, okay, to, to otvírat nejde. Oh, To kam jsem se kurva rád dostat? To je nějaká psychiatrická léčebna? Jo, jo, je to psychiatrická léčebna. Do těch se nedostat, do se taky nedostaneme, bohužel. Taky ne, taky ne. S a to je jako nějaký zase zombák, kterého tady má Alma připravený, jo? Já budu kontrolovat každý dveře, jelikož fakt netuším, jestli k některý budou moc projít nebo ne. Se zjistí. Se zjistí. A vypadá na to, že jsou všechny zamčený, takže bohužel. Co? Jo, to co se dostal jen přes dveře, už jsem si říkal. Menší dvířka, incident, zase se krve jako zvola. A to jsme tady. Fontána krve. Ale bez krv, bez font, bez vody a bez veškerých věciček. Co si myslíš, že jdeš? Já ho viděl, on tady dělá salta, veškeré věcičky, které tady můžou fungovat parkurově záležitostní. A ah. Co to bylo? Jo, oh, ale už jsem si říkal, ty Parchant jeden. Já jsem si říkal, něco slyším. Parchant jeden. Oni si dělají na srndu, že jo? Srandičky, srandičky, ale pak dostaneš. Kolik vás tady ještě bude? Len dva? Ej, já vám to nevěřím. Počkej, já to nechci zapínat. Nechci to vypít to. Hej, pojď sem. Kam si myslíš, že jdeš? Já věděl, že tady nebudou jen tak dva, to byly čtyři. OK, tak jo, předpokládám, že tady jich bude sakra hodně, vzhledem k tomu, že ta ta fontána krve se jen tak sama neudělá, takže to beru to tak, že to, oni, že to udělali oni, neli Alma, no tak možná to udělala Alma, právě pravděpodobně to všechno, všechno byla Alma, ale eh, Nesmíme to takhle podceňovat, ta ženská není úplně kraližíznivá, jako je, ale <laughs> musíme dbát na to, že je to matka naší hlavní postavy a že vzrh v jejím srdci a jejím nitru jejího srdce je rozhodně čistá. A naprosto míru milovně dobrá a srdce matky, přesně tak. Prostě mateřský typ. Co? So. Ty parchante, takhle pěkně si mě skýče chceš jumpscare až na, na to, že to nefunguje takhle. Takhle prostě, že skočíš přímo přede mě. Eh, bohužel pro tebe, ale hlavně i pro bohužel i co? No hlavně pro něj, to, to jsem si chvilku myslel, že to je nějaký parchant, ale ono to je houby. Celkem blbost. Kurno drát, ale já tady našel ty bramburky někde. Okej, okay, spoustu nějakých plechovek, to znamená, že by tady někde ten mapet měl být. Tloušťku, no tak, kde seš? Ale já myslím, že ho tady ještě uvidím při konci třeba. OK. Co to je? Nějaký hnusný skřelotání, to nemám rád, absolutně vůbec. v velice rád využiju, mám je opravdu rád, mám nějaký náboje, tady to mám 300. Haha, moje dual wieldy, proč je nevyužívám, kurva rád. Člověk je absolutně nevyužívá. Já bych je vždycky chtěl využívat, takže využívám teď. Ty parkanta, kam si myslíš, že jdeš? Aha. Jú, to je hovado. Dobrý, tak jo. Nemám je rád, teda, ty nevědětelný zmrdy. Nemám je rád, to taky zastřel. Ok, kolik jich je tady ještě bude? Byly dva? Já jim nevěřím, já jim nevěřím ani tu průhlednou věcičku. Transparentní zmrdi, fakt že jo, aspoň že ty lékárničky nám tady dali. To je jediná výhoda. Ok, musíme jít doleva, no vlastně že jo, zkontrolujeme dveře. Recepce, Bezva, bezva, fakt, že do prdele, jo. Tudyma nemusíme jít. Z kontrolu tady byly blikající dveřítka. Ale no tak. Fakt tady nic není otevíratelný, jo. To fakt musíme jít tady tím způsobem. No tak jo, no, já se přizpůsobujím situaci. OK, OK, tady, tady samozřejmě pod pultem nic není. Kompl jako svině. Celkem pěkná podložka, ale na takovýhle podložce bych si možná ani nezahrál, no, celkem dost malá. Aha! Pánové, koho tady pak vidím? Vidím tady kamarády, který tady jenom... A ah, do prdyle, vidíte toho zmetka? Tady na toho zmetka? A ah, to jsou ty zmetci, který mají ty rotáční kulomety s těma štítama. Jak jsou nehorázně silní! Kurva, ne, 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 zdraj, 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 pryč odsuť, pryč ho učíkej, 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 ne, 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 musíme učíkat. Ten parchanti jsou sakra silní a jako fakt extrém, takže... Tady máš Kurva dráka, kam to hážu. Lid. Ty parchanti, tak jo kamarádi, tady máš. Tady máš, bude hodit se. A i máš další. Dobrý, budu to muset nějakým způsobem využívat, protože tato parchanti jsou sakra odolní, jelikož jak mají ty štíty, tak je to sakra těžké. Tady máš další, očkej, já už nemám žádný granáty. Bude chtít možná tato, ten granát na vole. Dobrý. Odpálil se, dobrý, to mělo být v pohodě, ještě jeden. Aha se mu nelíbí. Je mrtvej? Jo, jo, vyříděný. Zasrý parchant, jaká ta ty lidi fakt nemám rád teda. Lidi, de, replikanty parchantský zmrdi. Kolik z něj bylo? Kolik z něj jsem získal? Tady ten, kolik to bude? A 525, no jo, já jsem si říkal, že toho bude celkem dost. Chtěl by to si ho celkem šetřit, jelikož ono to bude dost pravděpodobně dost důležitý, vzhledem k tomu, že nás, co nás se čeká právě. OK, to si otevřeme dveře, bezvadný fakt, že jo, ale máme tady zásoby, aspoň že tak. Nás no tady teď celkem zásobujou, což se mi nechce líbit, jelikož je, uh, no, oni vědí, oni vědí. Tohle ty, tohle ty zbraně si nechám, s těma to nespíš dohraju. A ah, do prdele. jsou tři? Oh, to je easy. Kde jsou? A počkat, počkat, počkat. Na. Hehe. Počká, he. čekaj, já to potřebuji přendat. Já pak to mám tady, tu hovadinu. Tak, to je ono. Dobrý, to by mělo být mrtvolky. Já si vezmu brokovnici, ale zem na něma. Kde kámo? Oho, já chci být asi možná ten. Já chci být Rambo, nebo jak se mu říká, Hitman, kdo ví. Pojď vole, uh, pořádně na Maxe pejna nebo na Hitmana. Jo, kamarádi, je hodně. To se mi líbí, kurva, drát. No, no, prdla, co to dělám? Co dělám? Co dělám? Já jsem si vzal broku, já jsem si vzal granát. Do ruky, skurvený granát, já nechci toho, z toho vadinu. A ah, dobrý je, že se to aspoň ukládá celkem dobře. Co? To se mi děláš prdel. Nuže, zpátky přímo, přímo pro ně. Nastražil jsem stav tam nějakou minu, takže by to mělo být možná efektivnější. Schválně, jestli se k nám vůbec dostanou, bude sakra sranda, tak jdeme na to. Schválně, z kolik jich to zabije. <laughs> <laughs> Okej, okay, to by měla být jedna část těch parchantů. He? No on už nejde, oni už nepůjdou, vzhledem k tomu, že oni právě viděli, jak se odpálili a ja, to oni nejti neudělají. Kurva, já ty parchanti. Držte hubu. Hezky odpočívejte v pokoji. Ohoho. Jo, jo, jedna z těch záležitostí, ale no tak. Vyhovada, tak pojďte na Maxe Pejna. No, dneska poražení nemůžu skákat, to je celkem problém. Ale budeme žít s tím, co máme. Tak, ty se sem samozřejmě dostali, ale tak to se sptává, když, neza, ne, ne, když, nezabezpečím ty druhé dveře, že jo. Tak, to by měla mít mrtvolky, tady ten dokonce jeden tady odsud ani nechtěl od, od odejít právě, takže. Okej, okay, to se dostáváme semle. Jsme si to otevřeli semle nebo tady tudy má, já už fakt člověk netuší, a to si zjistí, to je jasně. Ono stejně nejde, nefunguje ničím jiným než tím, ke kterým máme skutečně fakt jít. Tak jo, ukládáme. Tak, co ty tady děláš, ty vole hovado? Já fakt nemám tyhle ty nikdy v životě rád. Nebo vlastně proč, ale oni dělají vždycky strašný brejgl. Vole, já si to pamatuju trošku silnější, jen co je pravda. Tak jo, doplníme si naši ob oblíbenou záležitost. Hele, kamaráde, na. Ty, <tějí> Jo, to, nedol to nedoletí. Eh, parchant, je jeden. Na. <tějí> Jemu se to fakt nelíbí. Cipně. Dobrý. Tak, tak, jo, dobrý, lepší než nic. To byly dva parchanti. OK, co si zamleli? To ty mám obě dvě. A ah, samozřejmě, zase parchanti, tady máš kamaráde. Máš dvě miny, to by mělo celkem stačit, možná. Nestačí? Ano, no, to asi nestačí u něj, kdo ví. Tady máš kámoši. Dobrý, měl být vyřízený, plus minus. Tady máš. Ještě. Mrtvej? He, eh, už se ty, už se jeden. Eh. Tak poslední. A ah, teď už je mrtvej. Uhuhu. Já nevím, proč si prostě vždycky šetřím tyhle ty věcičky, jelikož tohle z ty hovadiny je sakra velká dobrá, dobrá věc, když to tak vezmu. A kdo by pak nechtěl prostě využívat ty cheesy taktiky, prostě je s tím, co mám, jakož fakt se mi nechce tancovat mezi okolo nich s brokovnicí nebo takhle a být takový ten satan smrti, nebo ne satan smrti, posel smrti, to je to správné oslovení. To je strašně divný, proč fungujeme furt, furt dál? He? Že neříkej, že si ti tady Alma trošku odchytila. Okej, okay, okay. Jo, duchové. Jak já je nemám rád. Prostě všechny spražím tím, co mám. Prostě vlastně zařvou všichni a jim je to jedno. Headshot, správně, tak. To by měl být mrtvolný, si krása celkem dost jsem teď ustřídal, ale mělo by to být snad v pohodička. Tak, levá nebo pravá? Levá je zavřená, vpravo je to houkací taky zamčený. A. Tu no, je tak zase, že jenom právo musíme jít a strana koule to si budu muset otevřít, takže si otevřeme naše výtahové šachty, aby jsme se dostali nahoru. Tak, samozřejmě, lékaničky potřebujeme, nalezeme. OK, to se nám otevřelo. Máme 140 všeho tady. Ale no tak, almo, to se změnila šprdel. Kurva drát. Ona fakt chce být s náma, teď tam tady není vidět. Ona tady není vidět, ona je jenom tady. Ona je v rohu, jo? V pravém, tam vzadu. Kurva drát, ona tam fakt je. Co tam stojíš? Ta, myslím, mi my se tam teď normálně nechce. Normálně fakt ne. Schválně, bude tam pořád? <laughs> Prosím, ať tam není, ona tam furt bude, co? Ona tam furt stojí. Furt tam stojí ta svině. Kurva drát. No tak jo, no. Co jiného s mužem? Ona je přímo tady na tom místě. Stojí přímo tam na tom, tady přímo v tom rohu stojí. Tak jo no, budeme jít celou dobu pozorovat. Kurva drát, budu doufat, že tady nějakým způsobem se nám třeba objeví, aby jsme ji aspoň viděli. Prosím, já, já ji chci jí aspoň vidět, já nemám rád, když jí prostě nevidím. Se blízká, se blízká, zase i světla. Okej, okay, okej. Okay. Trošku se nám to tady zavřelo, špatně se nám teď co otevřelo. A ne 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 ne, to se mi kurva drát, srdce tenot. Tak jo. ono. Čestka, ne, pětka pořád. Dobrá, OK, jako, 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 OK. Jako. Cíle. E, uveď vítak znovu do chodu a dostaň se na střechu. Já bych rád, ale boužel. <laughs> bohužel pro nás v tuhle chvíli. Prdělo to se nefunguje, jak je to to možní. Almo, uh, do prdele. No, já to udělám, já to uvedám, já to hnedka uvedu do chodu, ale až že tady je mega hodně krve. Uh, tak jo, co? Okej, okay, ok, v klidu, v klidu pointmene, musíme fakat dál. Máme tady cosi? A ah, zásobičky, to rád vidím. Já si rád vezmu veškeré zásobečky. Člověk je pak více šťastný, když uvidí zásobečky. Nejspíš musíme jít do té toho. Já to ještě proskoumám tady kompleto. Kdyby náhodou tady tudy někudy má šlo projít. OK, tudy má to rozhodně nepůjde. Co si tam na druhé straně není? Je hlava. Tady to tečka, nebo to je prostě jen díra od něčeho. A, kdo kdo ví? Zkontrolujeme, třeba tady budou nějaký jumpscary pro nás. Třeba. Možná, to se zjistí. Tudy má ne. Tudy má to možná taky půjde, ale ne, boj tudy má to nejde, takže musíme to projít tudy malé. Okej, okay, ok, spousta krve, spousta všeho. Tady je cosi, dobrý. Neříkej, že tady budou nějaký jumpscary ohledně samotný. Tohle není hezký. Tohle není dobrý, tohle to se mi fakt, já nevím proč, ale já v té hry mám ve většině v případech husí kůži a jako i ten mráz po zádech. Dopr! Kurva drát, tak to, to bylo sakra intenzivní. A ah, po zádech, kurva takový ten mraz. Jak se úplně zamrá, úplně jakým způsobem, to je fakt nehoráznost. Fakt, že o tohoto to vodal mi, není hezký. Já věděl, proč nemám jít rovnou do té šachty. Tady ty jumpscary? Právě proto to hraju. A ah, ah, intenzivní záležitosti, Fakt tohle ty fakt mám rád. Já nevím, proč prostě to mám sakra rád, tady ty věcičky. Tak jo, lezeme do té šachet. 100% to nalezneme něco i tady. Tak, nabít, a jdeme. Nabít, nabít tu vaši baterku, jelikož je nekonečná. Nekonečno energie a všeho. <laughs> a je to naprosto jasný. OK, máme tu malou almu, takzvaně. Jde zastřelit? OK, bohužel nejde střelit, bohužel pro nás. Kam zase míří? Ona jde samozřejmě furt někam rovně, což je dost divný, ale jestli jste s náma na tu na střechu, tak je taky jako klidně pozvu. Já klidně vyzvu nějakou pozvánku nebo takhle, klidně ji pošlu do e-mailu, chce. Ne. Yeah. OK, checkpoint, to se nám zrovna hodí. A jasně, to jsme tady v té chodbě. Tak jo. A to prdile, pár parchanti. Ne, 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 pár parchanti, ty držte hubu. Ty držte hubu. Jak já ji nemám rád, ty neviditelné zmrdy. Oni sice neubírají úplný hovno, ale přesto jsou to zmrdi. He? Co se kurva, kam dostali nějaká márnice nebo co jako kurva? Fakt, že možná jo, jedná se možná fakt o márnici, ale no je to márnice, to je naprosto jasný, ale kurva drát. Co to tady dělá? Tudy se dostat můžeme. Kej okay, skřínky, tady ty dveře. Nejdou otevřít, bohužel pro nás. Zase, jak je to má za furt, ty dveře zavírají, to je straka divný. To je divný. Co tady dělá ten, ten hovado? Kurva, to taky sprchy, fakt divný. Tady nejsme v koncentráku. Tady to nejde, v ta osetina takhle nefacha. Klid a hlavně v klidu. Okej, okay. co si nám tady kape? Dobrá, tohoto nemůžeme. Tady v tohoto něco je. Tady něco je. Ale radši se do toho ani nechci dívat. Ani hlavně to srak ani nejde otevřít, takže pohodička. OK, klid. Hlavně buďte v klidu, všichni. I já se nebojím. Uu, uh, je? A ah, do prdele, ona si nás přímo takhle očíhala, jo? A ah, duchové, no jasně, že jo, duchové, přímo padáme někam do prdele, ale no tak. Tohle nedává smysl. Kam to padám? To prděle, já, já, propadám nějakým skurvnýma ohněma. Ok, ok. Okej. Okay. Střílet nemůžu, nemůžu. Mám jen na nábojů, mám jen skurvný na nábojů. Já nevidím, nevidím kam to padám, kurva. Já padám někam do prdele. Do skurvený vody. He? Co Jsme se dostali někam do hotelu, nebo co to je, jako? Joha, duchové ještě tady, přímo, jo. Bezvadný, to fakt, že jo. Nezdrneme, máme za na zámek, tady máme kompletně na řetěz. dveře jsou zamčené. checkpointy pro nás, děkuji pěkně, <laughs> bezvadný, okej, okay, to jsme se dostali zpátky do nějakých těch zážitostí, řetěz zase raný zase, Zamčené dveře, okej. Okay. A, a já mě to jedno, že na ně čekáš, já kurva drát bych sem hrát šel pryč. Prdele, jsem mrtvolný, za ty jenustý duchové, který postávají v rohách, jsou sakra creepy. Dobrá, všechno je zamčený. Tudy má taky všechno zamčený, takže musíme jít tudy. Ale tamhle zase něco se tam vlastně co odehrává. Něco se tam odehrává. Co to tady je? Koho pak tu máme? Co dělá, vole? Se chytá za hlavu a. Jo, ok, okay. On není, zdá se, úplně psychicky v pohodě. Teda ten doktor taky není asi psychicky v pohodě, nemůžu rozsvicovat, Prakticky není ani možný, ta ten... <laughs> Ta ten se snaží vyléčit bolest hlavy. Eee, vy co se praje podobně? Jo, a no jasně, že jo. My nalézáme všechny, který jsme potkali. Tady máme Alici. Normálně Alice. Ona je v prdli kompletně. A tady je její otec. Kurva, Alma tady má normálně sbírku všech. Ale teď jsou otevřený, tady je anomálie a tady je taky, ne, ne, tady není anomálie. Tady jsou veškeré fotky. Jo, takhle. A my se můžeme dostat přímo sem už, jo, ale já chci projít tu anomálii, takže lezem do anomálie. Okej, okay, OK, jsme zamčený. Ne, jo, a oni chtějí udělat, aby že jsme, že my jsme tady ta oběd, že, která má tu má zůstat. Ale moc tam kurva děláš? Co tam stojíš? Tohle není fakt vtipný? Ona se nám přímo podívala přímo do ksichtu. Ona zvedá hlavu a kouká se přímo na nás. A ne, ne, ne. Jo, a kurva drá, tak tohle není hezký, já jsem se to vůbec nevšiml. Pomoz mi, kurva matko, no tak, ne, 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 se dívat na ní, ne, dívat se na ní nemůžeme, ani dívat se už nemůžeme. Okej, ok, otevřela nám dveře, bezvadný. A všichni jsou tady pořád? Ok, všichni tady pořád jsou. Tohle ten tady ale není, ten je v prdeli, ten je totálně mrtvolný. Tak jo, ale lezeme radši odsud pryč, tyhle ty anomálie fakt nemám rád. A tady jich je hodně, jo, ale já mám svoje osvědčený náboje, celkem dost slušný, když tak vezmu. Ok, ok, tam ty dveře jsou všechny zamčený, musíme jít tudy mahle. Dveře budou 100% zavřený, ano, no jasně, že jo, Almo. Já ti jdu radši naproti, já nebudu zdrat, já ti prostě jdu přímo naproti. Fakt vypadá divně, kurva drát. Ok, stěny se odstraňujou, bezvadný. Jo, takhle, no jasně, že jo, tady to dokonce ukáže, že nám to, že jedna, že tady ta malinká holčička a Alma samotná, a jakož oboje dvoje Alma je jedno to a to samý. Hm. Já to chápu, chápu, bo, bohužel to je dost dost zvláštní, ale ok. Haha, bezvenný, tak aspoň, že nás už čeká konečně ten nějaký ten řádný vrtulník. A ah, tak jo, vrať se k nouzovému výtahu, já si rád kouknu na nouzový výtah, pokud bude teda skutečně zprovozněný. Okej, okay, jsme se dostali sem, s těm skřínkám skurveným, jenom když se člověk dokázal zorientovat tady v tom. OK, to by mělo být tudy malé, jakož tady je lékárnička, to by tady předtím nebyla. Já si rad vezmu. Ah, bezvadný. Tak, ale počká, to jsme se dostali předtím semhle, výtah by měl být na druhou stranu. Nečkej, tady jsme se spamnuli. Prdele, ale no tak, třeba se nedá dostat. Ah, tak jo, výtah by měl být no, naprosto úplně na druhé straně, takže. Když jsme se dostali semhle, tady byly tady ty mrtvulky to je průchozí kompletně, takže když se dostaneme na kompletně na druhou stranu, tak bychom měli být v pohodě, ne? OK, máme tu reflexy, bezvadný, bezvadný. Reflexy si rád vezmu. Aspoň že tak. Oni aspoň že dávají nám aspoň nějaký věcičky, nějaký upgrady, máme 140 upgradeů, ale... Ne, 140 životů, už ne upgradeů, já to zase říkám úplně špatně, to je jedno. Tu se můžu dostat, jo, to je jenom průchozí, to nechci, to nechci. Já se chci dostat zpátky k výtahu, tu dema to nejde. Toto je taky průchozí pro nás, tady někde mají ten výtah. Někde tady kousíček od nás. Někde tady, jo, jo, tam máme ten výtah. Životy nepotřebujeme, pro nás tu už nic není. Doufejme, že tady už Alma s náma nebude. <laughs> Skutečně budu doufat, ale uvidí se. Dem, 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 dem. Tak, Epilog a ah, konec hry prakticky. No dobrá, dobrá, dobrá. Cíle. Dostaň se na střechu, kde tě vyzvednou a do, samotvě, dopraví samozřejmě do bezpečí. Eee, já věřím, že se absolutně nic nepokazí. Ty krásně tušíte, jaký si měl problémy v těch nadčítačích Načítací obrazovky pro mě byly naprosto k ničemu pro... to se pokaždé seknulo, prostě jednoduše, nějaké te... že se neměl, já nevím, že jsem neměl právě paměť nebo co a fakt jsem netušil. Pak jsem to opravil tím způsobem, že jsem vysoce praje že jsem si stáhl právě nějaký ten patch na 4 GB a... Uh, ne, Pextné, ty zmrdé, co tam děláš? Ale ok, tak jo, to nebude zdá se tak jednoduchý, jak jsme si pětkrát myslel, ale... Ok, vidím stíny, vidím stíny, ty jsou tady! Ok, nejsou, oni jsou nahoře, ty zmrdi. Eh, tak jo. Já tady se schválně schovám, z výbavu, potřebuju nějaký granáty, to to nejspíš bude taky potřeba, si to tady někam... Počkej, granáty nechci. Granáty nechci, já chci tady ty, kámoště, když už tady tady máme, tak tady hodím si kamarády na každý ruch. Když už to tady můžu dávat si nikamkoliv. Granáty si teď vezmu. Prosím, granáty se budou hodit. Tak, lezem. Budu využívat, co budu využívat? To, tu hovadinu, prostě, když už to mám tady, tak to prostě využiju. Co děláš tam vzadu? no jasně, že jo, hovado. Ten cápek tady budou mít ty, on tady, oni tady ty parchanti dokonce budou mít nějaký hovadiny, nějaký novější. Okej, okay, se, děláš si blbosti? Pojď sem, kurva, a tak neschlávej se, oni střílí do mých kamarádů, no jasně že jo. Ha, ah, tady seš jo? Parkančí, no tak se nebojte, já jsem připravený na vás kompletně tady, tady zrušit. Odkuď? Aha, oni furt lezou, furt a furt lezou sem lekem mě. Okej, okay, děláš salta, to ti nepomůže, mrtvolnej. Kolik vás tady bude ještě? Bylo no, všichni? Možná to bude odpálit, no jasně že jo, ty vole, aspoň, že mám ty lékarničky. Okej, okay, dobrý, všechno v pořádku, tady tady střílí. Tak pojď, kamaráde, já mám fakt parádní zbraň, která tě dozbije na hned. Vcípni, ne? Ok, měl být vyřízený, to ten parkám teďka za zadu. To je jim naprosto podobný, hlavně je to je rozhodně podobný vzhledem k tomu, že furt vždycky fungovaly tím způsobem, že mi vždycky dozad. Ten sápek je vzadu, já ho vidím moc dobře. Chyba v brokovnici, Už přijítá. Helina přišla, přiletěla helina, no vlastně, jo. Co tam děláš vzadu? Co ty tam vzadu děláš? Ono vás určitě bude víc... Aha! On tě zabíjí, můj kamarád! Eh, smula celkem pro tebe, jsi vlítl do té části, která je pro tebe absolutně smrtící. Celkem smula. Checkpoint pro mě, pros prosím, děkuji. Okej, okay, okej, okay, tak jo. přiletěl nám hlina, takže můžeme být v klidu, ne? Úněte, Procházím! Granát! A ah, jasně, že jo, granáty budou teď velice potřeba, takže to tam prostě nahážu. Tam je ten parchant se skoroným štítem, prostě tam chcípne a je mi to jedno, kolik mu, kolik mu budu muset dát. Na zdar, kámo! Tak pojď, kamaráde, z to budou fajty, <laughs> Jo, jo, už jdu, už jdu, pánové, už jdu, už lezu. Tady je spoustu mrtvol našich kamarádů, to jsou naši kolegové. Kurva drát, oni mi zabili skoro všechny týmy. No, je, takže jsme fakt už jen sami to prdele, ale ne. Uh, tak žádný extraction points se pro nás fakt nekoná. Bohužel pro nás. They tried to bury their sins, but instead planted the seeds of their doom. But she would not be forgotten. We will make them remember. They will die <laughs> All of them. No, turn to No, a to končí, neboli alespoň to ten disk. Prostě jednoduše slovemi, slovama odplata. Bezvadný fakt, že kurva jo. Tady to nejspíš ani nejde nějakým způsobem přeskočit nebo takhle. Vysoce pravděpodobně to tady můžu jen prakticky jen ukončit a být naprosto jen v pohodě. Eh, tak jo, no. No a tady to máte. To byl Datadisk Extraction Point, nebo Extraction Point jakožto k základní hře Datadisk. Dobrý DLC. teda, he, promiňte, Datadisk, já to fakt začnu, zapomínám takhle fakt vyslovovat, jelikož je to fakt Datadisk. Ah, když to tak vezmu, já jsem si to kudevský užil a ono, když jsem si všiml, jsem si právě třeho, to, třeba to, jsem si všiml toho, že tohoto, tento datadisk neboli Extraction Point byl mnohonásobně děsivější des, než základní hra Fear, což mě překvapilo jako svíňa. <laughs> uh, jo, jo, já vím, já jsem si ty jumpscare absolutně skoro ne, no, no, absolutně jsem si je nepomatoval vzhledem k tomu, že tady to bylo docela dost ošemetné. Kurva dráta, ona, ona tam měla fakt celkem dost slušnou sbírku, ta Alma. Když to tak vezmu, jsme procházeli tou její celou... No, kam nás přinesla do její paměti, nebo já fakt netuším, kde jsme vlastně byli, prostě její fantázie a ona tam měla prostě vězení každého jednoho z nich, kterého si ona vzala. Ona každého, koho zabije, tak ona, ona samozřejmě zabije jako rovnou, dá ho kompletně do mrtvol, ale nezmění ho v kostru, jako to by prakticky nešlo do vězení, jejího vězení, ale ona jakmile ho jenom zabije, ale neudělá z něj jen tu kostru a prostě jenom klasicky je mrtvej, tak si ho vezme do jeho, jeho její reality, nebo takhle. To je fakt divný. A jak říkal, Pexler, nesmí být jako zap, zapomenutá ta alma, jelikož. A ona dělá fakt velký vliv, když to tak vezmu v Fefíru dvojce a no, to, jsou, to už jsou pak trošku horší. Tady ty první díly, nebo první díl e Fíru je absolutní masterpiece a ty, ty DLCčka. Ono, jsou ještě, je ještě jedno DLCčko než Extraction Point. Je ještě Perseus Mandát a ten jsem nikdy nedohrál. Já jsem toho začal hrát, ale jenom lehou lince ze začátku a to byl celkem, celkem pro mě, já nevím, já si mě to úplně pěkát neudržel, ono to je trošku divný. Sice nová paleta zbraní, možná i nějaký nový animáci, já nevím, ale já, jak, jsem řekl, jak jsem řekl, já jsem to hrál jen kousek, ale co ke mě to překvapilo, že to furt vypadá všechno stejný, je to prostě dodatečný právě ten, dodatečný uh, lore, nevím, jestli přímo hrajeme za, za, za tady tu postavu, za naši, neboli za Pointmana, toho, za, za to možná už v Perseus Mandat ani nehrajeme, ale hrajeme za někoho jiného možná, ale kdo ví, já tohle je teď úplně pětkrát netuším, netuším si ani vzpomenout. Ale jako jo, já jsem si to, ten data užil, proč ne? Prostě klidně si ho zahraju, že znova, kurva drát. Ono je to sakra dobrý, vzhledem k tomu, že oni jak mají ty slow, jak to je ten slow -mo, tak je to, he, sice ano. Neměl bych ho využívat moc, ale když jednou za čas uh, si ho vypnu, tak to je mnoho nás rychlejší akce. Hlavně v tý, během toho, když si ho vypnete, tak uh, oni vás dokážou zabít nehorázně rychle, jakože fakt extrémně rychle vás dokážou ustřílet. A to je právě to úplně Prdeli, ale jo, pak je to fakt jako celkem efektivní, že dokážete ustřílet i bez toho slomou, <laughs> což já jsem ve většině případech skoro ani nedokázal, ale jo, byly tam případy, kdy jsem si to prostě vyřekl, jsem si, že to prostě vypnu a zastřelím je tím způsobem. Škoda, že tam nebylo dost nábojů do toho, do laseru. Laser gun, prostě ta byla sakra dobrá, jsem si zahrál pořádnou laser game s nima, jelikož ty kráso, ten laser je dokázal přepulit vejpůl a to byla, a to byla taková slast to vidět, ale... A ah, jo, no to mělo své mouchy, ale ty krása, tohle, ta, ta zbraň tam měla velice dobrá. Já se ten dost připomnělo, že, ten, že jsem nevyužíval moc ten rotační kulomet, jelikož rotační kulomet sám o sobě tady v té hře je velice mocný, ale není tady ten část roztočen, jako jasně, on se točí, jak vy si víte, ale je to takový dost divný, tohle, ten rotační kulomet, jako je mocný, je všechno, dokážete s ním uhybutovat prakticky všechno, ale já nevím, já jsem nějak úplně pětkrát vždycky nepřirostl k srdci, jako třeba v některých hrách, jako třeba v Doom Eternal, tam je ten, ty krásu, tam je ten rotáční kulomet, ten boli naprosto na jiný úrovni. Ty upgrady, pokud tam na něj hodíte ten čtyřhlavňový mod, oh, tak s ním dokážete rozbít úplně všechny. Ale tady ve hře, já nevím, já se, se úplně pětkrát úplně, úplně se s tím nevžilo jako jasně, v základní hra, je, tam, tam, ten minigun ani vlastně nebyl, ale tady díky těm praje, proto se možná možná proto se vyplatí hrát ty DLCčka, vzhledem k tomu, že se využijete a hlavně si, zahrajete si nějaký řádný palety zbraní, který vás možná bude bavit víc než v základní hře a právě díky tomu si to užijete násobně víc. Eh. No jasně, že jo. Samozřejmě já hodím do hlasování ten další DLCčko, per Perseus Mandat, jestli je samozřejmě budete chtít vidět, tak já ho zkusím, jelikož ho mám koupený na Steamu, takže bych mohl ho teoreticky fungovat, možná bych zkusil hodit si nějaký ty, jak se tomu říká, větší titulky, ono vím, že tady nějaký ten peč na to je, ale já ho nikdy pětkrát nenašel, ono to nikde možná na internetu bude nějaký návod, že bych to možná hodil tam, Celkem jsem přemýšlel, Já to tady právě hledal na Instruction Point, ale nějak jsem to právě nedohledal, takže jsem to měl tady s malýma titulkama. Ale český dubbing tady byl. No, částečný český dubbing tady byl, aspoň že tak. Já to celkem taky bavil s ním a. Dobrý, no. Já jsem si celkem spletl právě, tady byl tady v tom DLCčku, nebo v tom datadisku právě, byly ty, ty jak jsem říká, ty, ty garážové části. Já asi to spletl ze základní hrou. V základní hře jsem právě říkal, že, že právě to je ta nejhorší část, ten, ty garáže. Jenže, ono to, ta část je v Extraction Point. Jako jasně, tam jsou taky v garáže, ale to je prakticky jenom zlomek toho, co bylo tady. Tady jste bojovali proti těm skurveným robotům a tady by jich bylo sakra hodně. To bylo úplně něco jiného v tajtom, taj tom, datadisku. He, já si to právě pamatoval tady v odsud, já jsem si myslel, že to bylo v té základní ře. no tak, to se stává. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rhu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mez tím, pokud nechcete propásnout další Let's Play série, nezapomeňte na odběr a nezapomeňte hlasovat. A uvidíme se příště, a u, no samozřejmě, uvidíme se příště. Tak čus.